Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Vztahy a dítě. Riziková záležitost? Je narození dítěte jenom radost? Co všechno může způsobit a jak to ovlivní život dítěte? Existuje nějaká prevence před narušením partnerského vztahu v souvislosti s narozením miminka? Mít dítě nese spoustu rizik. Zjistěte v našem článku, jaká to jsou. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.